Krump hodil? Koslivec. Kotouči neobcházejí. Jo, tady to je taky ještě nedokoumaný, promiňte. Já jsem to dělal dneska a to jsem to ještě moc nedodělal, jsem udělal takhle začáteční to, aby mě nás nemohli střílet, ale nic extra to není. Jo, my v nějakých dílech budeme dělat návody na XP farmu, v nějakých tutoriálech, ale... Jo, penízky. Filip, halo. Jo, sorry, nebudu řvát, vím. Jsem řekl na Steamu. Ale... Máte co? Takže ještě ukážeme jim ještě nejedovatý, nebo jestli na tom už máme ještě čas, jestli na to ještě máme čas. Kolik máme? To je láva! To je vrah! Hej, kam jste šli? Tak teďka na mě nemáš. Ty vado. Počkejte, já se musím protáhnout. Dneska konečně pátek, svatý den od školy. Svatý. Asi nejlepší svatý. Já nechci jít s rožíkem, Bacha, střelím to na vás. Ať mi krumpáč. Já ho nepsal. Já to Nebo potom meč. střelím. No, tady máš kotouč, máš krump. A já chci meč. Jo, tam vám ho dám tam. Chci mečik. Kašlu na to. Ale dá mi Tak. někdo jedno koblestone. Ne, otevřete mi, já chci pryč, vám říkám, otevřete mi. Otevřete mi, Dá mi někdo please jeden koblestone? pust mě. Please help me. Pust mě. Jo, já ti pomůžu, až budu mít jedno koblestone. Děkuji. A ty jsou aspoň jednou. Naštěstí je tam zmenšenina, jinak by se... Co? A ty jsou, please? Jo, díky. Filipe, pojď na ten spawn. Tady to asi nebude ale vidět. Jedovatý se spawnil, já nechci mě kousnout do... koukej, jaký mám pěknou. Do zadu, ani do toho vepředu. Jdi tam. Hej, Filipe, pojď na ten spawner, aby si ho ukázal, jak vypadá zepředu. Na jakém spawneru jste? Na těch jedovatých. Já ho osvítím, aby toho ještě neviděl, tak tady vypadá, takhle vypadá. Vypadají ty jedovatý. Vy jste na tím jedovatých pauků? Poličky No. a zasnu torčku. Vy jste tam, kde jsou ty jedovatý pavouci? Dobrý, můžeš zavřít. Jo, Halo? on je tady. Filipe, pojď na Filipe, tady je živý důkaz. Filipe, zrovna na mě ten živý důkaz skáče. Jo, já jsem chtěla, abys ho ukázal. Jsem ho nezabil. Hej, na jakém jste? Ty vado. Teď se nebudeme hledat prostřed natáčení. A tady to bude asi pro dnešní díl konec, jak tak vidím. Mám pravdu? No. Ale slyším jedovatý pavouky a to není dobře. Hej, ne, jaký jste spawneru? No, ale jinak už končíme, tak to řekneme po natáčení. Já jdu teďka prozkoumávat novou kejvku, takže doufáme, že se vám ten líbil a čau. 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 A můžeš něco říct?
Nevypnu to, doufám. No, takže já jsem na to zapomněl. Jestli vám tady video líbilo, tak dejte like, popřípadně odběr. Nechci vás do toho nutit, jo? Jenom tak to říkám. My bychom potom měli